Takže čau lidi, dneska zase Hodu. jakože já mám docela na protože to nebyla Blood Eventa. Ale jak zase. Kámo, za chvilku to začne. Jo lidi. Yes! Rejpomnu bídý picaniny. Koukejte, já jsem holub. Ahoj, já jsem holub. Já vím, už uběhla 1 minuta dube. Holub. Připravíte holub. Vypadá, že bych chtěl za péro. Jde pošrat. Když žlouten. Jo! Konečně. Přestalo to. Za 9 sekund. 7. Konečně to přestalo. Ty to přestalo. Malá. A co ty za další písničku, ej? Já si to nenahlásila. Dobrý. Kámo, tady další debil. Bambu sahur. Bambu sahur. No jinak si baru Bambu sahur. Je nejlepší song. Indonésia, no. Takže si jdou podívat do indexu, jestli tady už je něco novýho reálně. Kamo, podívej se do indexu, tam je něco novýho. Podívej se úplně dolů. Tam je úplně něco novýho. Podívej se tam. Nový OG Brain Rot tam je. Podívej se tam. Jo? Zmuro. Podívej se úplně dolů, tam je prostě nový OG. Jako koupil já 3 Brain Roty, no. Nebo je spíš 3 Secrety, no. Ta písnička. Má docela dobrá, ne? Rank, ring, boost und tour. Jak se to pečá? Saur, tamponu. Bambu, sahur. No, níž to je slabý event. OG, miau. Kamo, tady je parkour. Tak ní tak není. Šimpanzi 2 na nyní. Na chvilku to bude zase normálně. But I'm fun in kamiony. Tam je šlo. Jako kupovala 3 Secrety, jo? Ty jsi koupil taky. No. Mama, wow. 4 lak. To, kamo, ne, nepůjde tady ten OG, ne, prostě. Kdyby šel tady ten OG, ne? Jo, počkej. To si když já kupuju, jo, teďka.
ten nový. Jako jsem na řadě já. Sorry. Jo, mě to vyzkoušet jenom, počkej. Nehýbej se, já tě Mám tu mění barvu. Je to teda sám chat, no. No, ne, tuhle písničku. To. No nic. Kam tady šli dva mytiky za sebou. Ale to jsou dvě gorily. A jo, Že tady to jeden orangután. No, Kam, proč tady nejde ten mír? On tady je. Wow. Kolik tady bude eventů? Kamu? Mamo, mě se zasekal telefon. Mě se to zasekalo. no nechápu, kolik eventů tady. Krupuk pagi. Ne, Tak ryb. kup jo. Já nechci, já ho mám. Mě taky ne. Ano, co to je? Poštej furt. Sorry, tak. Je to kumulace chytrý. Poštej třeba. Jo, nie. Mezi p... No, tady už tady starý brainrot vyšli, no. Za chvíli. Papa. And Spooky Base. Tady bude někde Spooky Base. Hledat Spooky Base. Spooky Base. Kde je Spooky Base? Má být Spooky Base. Kde je Nechápu. Jak to Spooky Base? Kde je Spooky Base? Jo. Tady. Tam je Spooky Base. Tady psal, že tady bude někde Spooky Base. Spooky Base. A vidíte, neflaknu. Multilak. Může... Tam tady nejde že se žádnej to, jak se to jmenuje. Já tady jsem jen kvůli tomu, aby si měl Nejde zatím secrety, nebo žádnej celou toho bez... slatý blík. 10krát lák. Mamo, on je tady úplně novej lák. Že On je jo? tady úplně novej lák. No je no. Nemá slák. Wow. To je Losky. Víš? Kop si nějaký nesmysl a zkus to dát do té větší fuse. od sebe nic moc. Tam to děláš randu. To je s trapnýma brainrotama. Už kamo, neříkej, že tohle byl konec. Nebyl. Lucky block. Kamo, beru já, jo, tentokrát. Lucky To block. ahoj. Ten si beru já. Tohle já ti dám ban. Kamo, ten měl být můj.
Počkej, já si musím prodat vlastně. Já si prodám lavaku. To je nudno. No pozor, tak asi vezmu ten Lucky Block, kde je? Můžu se ho vzít? To je můj. Thank you. Tralalelo tralala. Kamo ten kyblík nejde vzít? Los kyblíkos. Cacasito satalito. Co to je? Kakao. Kakalito. No, 30 minut. Mám další secret. Nic. Jo! Coco fanto elefanto. Koko. Padl. Ale nejlepší písnička. Jdem tancovat. Já netancuju. Fucking dead. Botito auratito. Auratito, no. Auratito. No tohle nechci, to je právě nějaký plesnivý brambora. Kámo, já si vezmu jenom samý to, secrety, který budou... Jo, chápeš, ne? Kakalito. Já bych prostě šel tady Lucky Block a dostal bych všechny. A prostě by tady najednou byly všechny mutace, ne? Prostě. No. A padlo by s něho lasaňu kombinaci, ne? Prostě, nebo něco prostě lepšího. Že jo. Los Lucky Blocks. Hej, tak to si máš Tam přijde. Jo, počkej, já Lucky Block. si... Au. Vem si Lucky Block a... Vem si Lucky Block a si beru los, jo? Okej. Tady mám labaka. Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks. Vem si los to Lucky maj? Block. Už to jsou. Motet. Hej, pojď ke mně do bejsky, potom otevřít ke mně. Já ti to Jdu. ukážu, co mi padlo, jo? Jo, já teď otvírám. Lava Lucky Block. Já vím. Pojď se podívat. Vypadne. No, Jsem tohle nahoře. říká prostě Losik 7, ne? Prostě. To nás nebudu dívat. Vypadlo za kokota. Odpal z ní vejsky. Musím si to zaplnit secretou. Kámo, no to skončilo. To není Skončilo, neskončilo. Kámo! Dobrý, kámo, hej! Kámo! Jestli tady je náš nejoblíbenější song. Naše Grupo Pagi Pagi. Luku, Lucky Buggy. Zase jede Tobias. Co? To jede zase Tobias. Tobias ne, tohle dám. Na ty knapy. Amo, tady. Amo, oni dávají. Oni se propadnou.
Kůčí. Klimu kramelino. No tady teďka vlastně není žádný toalet. Já už odpadnu. Tak. Au. No chci Lucky Block, ne, a nejvíc baví chvíle, že otevřem Lucky Blocky. Gangster Futera. Limoncello, reálně. Wood luck. No, to. Pole. Normálně. Tam bombardílové krokodílové vezou los. Tam bombardílové krokodílové. No nic. To je srandu. Leu, bombini cusini. Frule, ta, sa, Indonesia, ona tady je Indonesie. Jsem holý, vypadá jak kadil, vypadá jak prdel. No co to je? To je zase Bodito auratito. No já to nechci, vem si to, já to nechci, ty. Počkej. No já to lidi nechci. Kámo, proč zase? Wow. Nevím, jak to je. No zase. Kámo, já už si to musím stěšit. Jestli už by bolí hlava. A tebe? Bambu sahu. Kámo, pojď podívat na bambusa. Jo? Jura. No, mě jsem to byl tu hudbu. To se podívám, jestli už neuběhlo 30 minut. Já tam mám ten Lucky Block Secret. Jestli se už nechcete vzít. No. Ne, za to teda sekund? Minut teda. A ty máš nějaký Lucky Block? Teď jsme to otevřeli. Neměl, jenom jsem měl jedna a tam z toho mi padl Karlo. Rád, kdyby klávesnice. A teď zase přede mnou spadla bombardino. Tomu proto nejde žádný Lucky Block. Nebo důl. Hej, že my máme dohromady lepší než to by já. Tak kolikrát se přijede ten bambu sahu? A jo. Kolikrát ještě přijedete? Mě tak cení. Tung, sahur. Bre, dikus, bombikus. Los Lucky Blocks. Beru, Lucky to je Block. moje. Máš tady svůj Lucky Block. Los Lucky Blocks. Ty bereš Los Lucky Blocks? Lucky Block. Kamu, ono to dostalo od toho kraba. Kamu, pojď ještě nějaký mutace. Já mám dvě mutace. Otevři a jdeme to u tebe. Ne? To otvírám. Počkej,
Jako prostě 6-7. A on se podívat ke mně. Obydjáme to několik milionů. Vydělává. Jo, tak to otevři. Ne, nepodívej se. Je, otevři ten Já se nebudu koukat, jo? Já to taky koukám. Už? No. Kamo, kolikrát ještě přijde tam sami. On dojdou eventy, on... Jo, konečně nějaký jiný event. Jo, konečně to můžu dát naha. No. Páda. Páda. Nepadá. Padá. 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 Hej, v tomhle eventě nejvíc chodí, víš, jaký Drainer? Jak se jmenuje? Lucky bloky, hodně jako. Lucky block. Yes, yeah. Rang B. Už to dáme 1 hodinu a 30 minut. Los Lucky Blocks. Počkej, Los Lucky Blocks. No ten beru já. Los Lucky Blocks. Lucky Já Block. nemůžu, jo. Máš tady takovou. Lucky Block. Počkej, ty už ho můžeš otevřít. Je otevřena všechno na konci, na konci eventu, ne? Třeba. Nebo to jdu otevřít teďka. Pojď. Ať nesklamně mě to. Ty pitako. Job, Sahur, beru. Dejte mi o to, job, Sahura. It's raining tacos in a red sky. Tacos in the sky. Swooping about and close your eyes. It's raining tacos in tacos. Job Sahur. No, beru. To vezme. Job Sahur. Jde ke mně. Graipus Medusi. Graipus Medusi. Graipus? Jo, prosím, ještě jednou tady pro Alexa, jo, prosím. Jo, prosím, pro Alexa, prosím, pro Alexa. No, já ještě prodám to, Lavaka, Saturnita a Karkerku. Taky babaku. Já mám 8 lak. Pojď ještě jednou Graipus, Medusy. Kámo! Kolik to sami těch?
Kámo, připrav se, že říká prostě... Kámo! Kámo, jenom 2, to není fér. Já jsem vždycky dostával 10. A je to možná pryč. Padlo mi tam něco hovnu. Kámo, sami dej! No nic. Jenomže. No nic. To si nic nevezmu. Taky ne. Já už mám jenom biznu z toho spinu. Ti padl tečka? Kamo, co to je tady, to za tohle nuba, co tady stojí? Vidíš ho? To je nějaký nový event s tímhle týpkem, ne? Bombardilo, krokodilo, váš. Ty to napsal jest? To ještě Greypous medusy. Já ty Greypous. No. Coco fanto elefanto. Bola, ty Greypous medusy. Ty jet squarer. Balerina Kašmína. Gangster Pepína. Kahů. Balerina Kašmína. Kámo, tak kolikrát už je ten typ? To bez examení, že něco bude dobrýho, ne? Přespanuješ je. Lucky block. Kámo, vezmem si ho. Lucky block brain rot gold. Já ne, já jsem... It's raining tacos. Kámo, tady je Lucky block. Brain rot gold. On chytl mutaci v tom. Bubblegum. Botito Já jsem auratito. Auratito. I'm sleepy. Jde spát. Kokač? Já to koupím, no. Botito auratito. Auratito. Já se ho prodám, já se ho vezmu jenom do indexu. To plesniváka jednoho. Kámo, to tady dosáhne na vole. To musím prodat. Auratito, fuj. Fakt debilní, hej. Bambu sahur. Kámo, tady furt je tohle, když je tenhle event. Jo. Jo, tady tohle a tohle. Kámo, počkej, kolik já? To je papa. Aura Kwanue. Harry jdu do baráku, nebo co? Já mám tak dalšího. Bambu sahur. Běž si do prdele. No, právě. Tady zabiju. No zabil. Mám orangutan. Jak se teraz? Strawberry flamin' really. Já když jsem prostě viděl poprvé tenhle event, tak já jsem nevěděl, co to je reálně.
Ty říkal, je pro... No co to je prostě? No, on má tam šel Dragon Cannelloni. No, co to je za léko? Jako rank. Já prostě by teďka šel tady Strawberry Elephant, ne? Aspoň taky Lucky Block. No tady nejde nic dobrýho, že jo? Ukážu si otevřít Lucky Block zrovna. Půjdem se podívat, jestli už můžeme. Půjdem se podívat. Za 9 minut, nereálně. Los Lucky Block. Tam beru. To vezmu. Los Lucky Blocks. Lucky Block. No, já si Lucky Block a sberu Los Kidlíkos. Vezme si to. Já si to vezmu. Lucky Block. Los Kidlí... Počkej, já se podívám první, co padlo tobě. Až. To si... Já se nedívám, jo? A pojď se podívat teďka na mě. Co se stalo? Brr, patapim, tralala. Brr. Pojď se podívat ke mně. Otevři tento... Já mám nahoře, pojď se podívat. Ustavírám. Jsem nahoře, jo? Je to nahoře. Tady. Nemá to otevřu, já se bojím. Já se nedívám. Prosím, Lost 67. Tak pojď otevřít. To zvědavej, co ti padne. Já nemůžu. Můžeš, koukej. Za 7 minut. Já jsem My na konci videa... No, to tam píše dead. Jako... Hej, takže lidi, my na konci... Co? Jak na konci, že to bude ještě? Nebo když... Ne? Tak pak otevřeme ještě na video ten můj Lucky Block, ne? Secret. Tam je to, jak o tom mluvím. Bude snap ještě. Snap, jakože nás vyfotí na snap, nebo co? Ice snap for moral. Ok, já se jdu podívat, jestli já už můžu otevřít. Za 6 minut. A my tady fakt nic ne. Kámo. Bože. Piu, potato. Jede jaký typek. Kropok pagi. Bambu sahur. No máš to tady lodě zase.
Battlefront 7. Nebo Labyrinth. Bamboo, bamboo, sahur. Saur někam. Tak je na tom ten můj Lucky Block. Za 4 minuty. Los Lucky Blocks. Kam jsem u toho? Los Lucky Blocks. Lucky Block. Ten je můj. Neboj, já ho nechám mít, aby mi tam padla nějaká mutace. Los Lucky Blocks. Tak to máš do Kam další los? Ale to máš ty Tady je další dvakrát. los, tak já... Kdyby tu svýho karker kůra. Lucky Block. Kámo, co se to děje s těma Lucky Blockama? Taky, Že jo? taky no. Mám zkusit normální Lucky Block nebo los? Los Lucky Blocks. Takže Počkej, tady je normální Lucky Block, myslím. Tak ne. Hej, tak pak na konci videa, tak otevřeme všechny, ne? ne, ale to Ukaž to padne tobě. Když je to Na štěstí, konci Pojď se podívat ke mně. kraboto. Pojď se podívat na mě, mám tady 2 Lucky Blocky. Počkej, já jdu úplně nahoru. Zima, tu máš... Máš málo procent? Mám? No, tak asi bude konec videa za chvilku, ne? Ty vole. Co je tady za vole? To padlo tady. Tak, kruto. Kam počkám, mám ještě doletat něco. Za 2 minuty mě. Cocofanto elefanto. Kam a potřebuji se. Prosím, drobný bater. A kolik máš procent? Ty jsi... Můjdo, ještě tady je snap. To je hustý. Wow. Teďka kupuju všechny sekrety, co tady půjdou. Počkej, já se jdu podívat na to. Za 50 sekund se můžu vrátit ten Lucky Block. Ten Lucky Block. Bamboo, bamboo, sahur. Serem na něho. Jo? Já otevřu ten Lucky Block. Jdeme holoube. Za 3 sekundy. Pojď ke mně. Počkej. Otevírat. No, nepotřebuju.
Počkej, já jsem někam odletěl. To jde o din, to vypadne mi na 4 ruce. Kam jsem odletěl? Pojď. Pojď tam otevírat. Já jsem Pojď odletěl. ke mně do bejsky. Pojď. Pojď. Pojď se. Dobrý, ne? Jenom mám Jen se, že mi nepadlo tortugíny. to mám. Kámo, to nejde žádně. Ano, proto dneska jdou jenom brain rot kody. Jo, Spooky Lucky Block. víš jo. Nebo já napiš maximálně. Jo. Hej, ale že podhospad je docela dobrý. Je mě někde padl, jenom mám v indexu, že mi napůjčil bratranec. Bo dal do net. Už to nejde nic dobrého. No nic. Asi konec eventu, no. Ten blbý měl to bez jiné cute. Nexe. G. Cocofanto elefanto. Liry zataril a za ním kokofanto elefanto, no nic. Co tu daj? La vacca Saturno Saturnita. La vacca Saturno Saturnita. Jo? Tak jo, tak jo. Ne, au. Da, můj. Jo, mám. No, to nezavři. Nezavři. On fakt. Takže, že eventu je konec. Odběr a začít čau. Čau. Au.